Dravé a inovativní české společnosti jsou pro investory mimořádně atraktivní. Potvrdil to podzimní Start Day na trhu pražské burzy pro malé a střední podniky. Výrobce zařízení pro laserovou analýzu materiálu Atomtrace upsal akcie za 8,5 milionu korun. Ředitel pražské burzy Petr Koblic v pořadí čtvrtý Start Day označil za úspěšný a vyjádřil přesvědčení, že na domácí trh brzy vstoupí další zajímavé firmy. Máme další upsanou firmu, čím se nám zaokrouhlil počet firm na startu na 5, což je rozhodně mnohem více, než jsme čekali pro tento rok. Dostali jsme se přes třetinu toho, co jsme chtěli. Máme zdroj na to, aby jsme poskočili dál a mohli realizovat ten plán, který jsme nějakým způsobem sformulovali, a je to o důvěře, kterou jsme dostali ze strany těch drobných retailových investorů. Příští úpis akcí proběhne 21. května. Jména firem, které se na trh Start v tomto termínu pokusí vstoupit, zatím pražská burza nezveřejnila.